Start ti to tam! Jdeme všechny zničit, ty si budeme zase čekat 6 minut, tak mi z toho hra rábne. Ne. Ale cože jo. Já bych si jako, vzhledem na to, že je to první hra dneska, tak bych si dala Lux, ale bojím se, že tam zase bude, napíše ten klub. Bude hrát Verča něco jinýho než Lux? Díku, jsme tady zase 5 minut. Come on. Ne, že to nemůže ani přesáhnout ten čas 5.17, že ne? Ne, ten ohradovaný čas to nepřeskočí. Ne. Říkám ti, že do 3 sekund nám to najde meč. 3, 2, 1. Ne. Ježiši Maria, Rito. Já to hypnotizuju. Ale spíš mě hypnotizuje, jak všude lítají takový ty vlny kolem v celém tom klientu. Tam a u toho času. Se podívat tam čteš. U každého jména. 4, 3, 2, 1, 6 minut. Ivan, dobrý. To jsem vylepšil těma vlnama, že to připlulo rychle. A to bylo až vedlejší, moje vlny. Aha, tak byl A tak když oni mají nabťáka, to by byly freekily. No, dobře. Zaberu mástra. Já jim píknu Lux a oni nebudou moc víc sonalů. Já jsem to teďka chtěl říct, ale oni píknou, oni jako first pick Lux a máš po Lux. Ale no, ta Lux tam. Dobrý. No, to se vám líbí. Ale mě to nechali to říct. Ale jak se tam usmívá ta Luxka vždycky úplně. Dobrá. Proč máme na topu lokalistu? Na topu to bude asi Smurf, ne? Jo? Hádám. Ta Kalista měla jednu hru 3-14-12 Smurf. Gold 2,50% winrate 300 her. Já jsem myslel, že to bude nějaký DIA 1 Smurf. Oni jsou primědi, oni trolej. Kdo? Oni musí trolit, nemůžou mít oba dva KDA 1 14, 3 14. Na to? Možná... Je tohodle? Jak ty to tam máš zlatý? Já mám loutý, ať hlavně na tom topu neudělá nějakou blbost a počká na mě. Janek na mě počká. Jak tam ten Sion naletěl zpátky? No pojď. Tak pojď, jdem ho zničit. Nemá teleportič. Takže dobré. To jsou prostě Hearthstack Gold 2 a Gold 3, co spamuje Lux Sona Bolt, to si bez někdo. Že jim toto potom stojí, no. A bude dávat ten slow nebo něco. Dobré. Tyto jsou reálně jako goldiáci, kteří se chtějí dostat do patry jenom kvůli tomu, že se teďka hraje Sona Lux. OK, dobré. Ona se tady to nerfuje dneska, těžko rozhodčeno. No, já měla by, jestli jsi říkala, že to je šipeč, tak ano. Takže to neskýhli, blbové. Jako já toho draka asi ale jako dám. Nechoď, dobré. A nechoď mi semka přes tu. Ježišmarja. Ona mi semka prošla přes tu vizi. Nebo neprošla přes tu vizi, tak já nevím jestli to. Tím se úplně stejně dělám. Oni se tam bojí jít kolem kilometrů. No asi ani moc nebojím toho, že by to. Dobré. Jo, ono je to bugnutý, aha. Ono to takyž neukazuje v oko, vidíš? Já tam chodím jak chci, OK. Takže teď nevím, ale jestli ta Leona, no musela být vidět, protože tam nej, ne. Tak jsem si právě říkal, že nad mě vidím to oko, že to je nějaký divný. A najednou prostě přes to projdu a nevidím oko a říkám si co? Teď jsem prošel přímo přes to prostě. A potřebuji tu Leonu, aby tam skočila. Dobré. Jsem jako byla přemýšlet, jestli tam chci ještě jít dál nebo ne. Když na ní ona skočí. Nebyl to? Ne.
Ale on hlavně, no. Tak to byl hodně Antonu. Byla škoda, že ta Kate nemá manu, no. To jsme teďka pěkně podělali. Já jsem myslel, že jí dám. Já jsem počkat na to, jestli hodí Ečko. A nebo Kvečko, až potom dá to moje Kvečko. Protože abych tam stejně doletěl. No, jsem to zahrál špatně. Jsem to zahrál strašně bronzácky teďka. Ty cooldowny! Nezavám, ale ten Sion. Já jsem přišel přes kontrolku a to nevadí. Já potom běžím k midu. Podáš to kousek. A už letím. Tam zrovna ne. Já jsem tam už za váma neměl chodit, to byl blbost. Jsem možná trošku bojí ta Kate, ne? Ona neměla plastičku? Ona podle mě měla dali to, dobré. Dobré. Tak teďka už mají obě dvě, už je v pohodě. Super, jo. Ale Kazix, můžeme ho jít? Dává, má auto. Neměla si po těch minionů. Já myslel, že s tím budeš vyskočit právě. Dobré, máme ho. Potřebuji to, no. Dobré, načasoval jsem to úplně precizně. Ale potom už jsem to načasoval precizně. Ach jo. 2-4 prostě. Za Lícina. Bože. Ježiš mi, děkuju. Co dělá prostě? Nemůže vyvoutit, ne? Ach jo, nemám damage. A tak to je jedno. OK. No, OK. OK. Jenom dávaj toho brka, ale to vím asi necháme. Nedávaj. Aha. Chtěl pomoct. Dobře mu to. Hodně dobře mu to. Nemám tu kontrolu, no pokud. Aha. Pomoc, já tady na tohohle. Co tady dělal ten Sion do pytle? Co tady dělal Sion? Ježíš, kazek. Jsem neměl. To byla blbost, to byla volevě úplná blbost! Prosím, dejte to. Haló? Tam hantí radši Sion na mě zhrábne. To nevadí. Jsem chtěl trošku zaflexit. Když to obvykle nedělám. Mám 2-5 za Lícina. Pravím. 2-5 za Lícina proti bronz goldiáku. Nechyt barona, že ne? Proč bysme šli barona, když můžeme třetího draka? Radši toho Sauna, prosím. Hej, to jsou boti tohleto. Co jako dělají, jsou... No, já myslím, že byla důležitější toho Dragon svolat potom než to. Než abysme měli. S paprikášem, ale nevím. Nevím, co s ním chci měl. Ona to nepůjde ani vytrhnout? Aha. Zajímavý. Zajímavá taktika za to. Jde do letalitu, nejde. Protože mi to už dal. Protože mi dal mi docela dost. Nechci tam teďka fajky, že ne? Nechceme strkit barona hned, když jsme ho teďka dostali, že ne? Že ne? Co se tady děje, pro boha? Já na ní nebudu skákat, prostě. Já nemám manu, Tady jsem ka Kazix. Tady běží Kazix. Takže one shotlo, ten dokážeme, že? Necháme tam. To je game, tady je ten Kazix, který zabije tu. Co? Tu takový, nevím, hýpové. Kam jde? Vždyť je tam ten Kazix, kam porkí ta Kalista?
Počkej, jestli není tady. Jo, tak přesně ta Bilka zjistí, jo! Co tam dělá ta Leona? Co tam dělá ta Leona? Co tam dělá ta Caitlyna sama? To je úplně jedno. Jsi tady taky? Aha. Tam máte, no. Jsem down asi. Nebo ne? Jsem down, jsem tam neměl chodit vůbec. Musím pro toho Blacka, bez toho Blacka nevím, co tam dělá tak Caitlyn pro boha. Cože? Co? Co? Pro boha jak? Já jsem rád, že tu Caitlyn teďka budu nerfovat. Protože úplně jedno, hej, nevadí, že tady je ten sound. Já jdu, asi. I kdyby vzal ten bot, jakože asi nevezme. Tak je to asi jedno. A tak holka, ta se možná toho barona, ne? Když už jsme dala, tak to je jedno. Je to marný. Kazik se stejně viděli, nebo ne? Kazik byl podle mě u topové, takže může být někde tady, já nemám barbu, já jsem dala už tam. Kde je Varda? No, ona je kdyby letěla zase. Kejte no, tak kikej. Musíme jít pomoct TT. No, tak je to takhle. No. Můžeme to asi pustit, ne? To nemá smysl tohle defovat. No, tak. Taková... Co má? Má ho, dobré. Dobré, narazil do mě. Dobré. A chvilinku, co tam dělá ta Kalista zase, pro boha. Ta Kalista podle mě vůbec nechápe, ještě stále a pořád, že jim prostě nebude dávat nic. Ještě teďka tam může kvůli ní ta Leona. A taky tam dělá co? Jako to asi nepomůžeme, že? To asi zbytečně nebo? Kdyby se nezastavila, tak možná bych tam umřel taky, takže dobře, že se zastavím. Podle mě poběží jenom skrz ten tán. Jo. To si tak nějak mi stalo. Možná kopnu do báze, jestli to bude úplně hloupý. Byl úplně hloupý, ano. No, to je to. Ach jaj. Jsme hráli bez to, no. Totálně bez topaře, který jsem ještě se snažil to kempit, aby neinkil. A byla to chyba, no. Já jsem se na ní asi vykašlat.